Ahoj, ahoj, tady Ariel a vítám vás u dalšího videa. A v dnešní videu se tady společně s fotkem. Oni nevidí, jak máváš. Já to mám ve fotomódu, kdyby něco. Tak se tady s fotkem s Cassidy. Tak bude prostě... bude překlad Cassidyních vzpomínek, jo. Já tady úplně mám hladiny, ale to je jedno. Takže jo, jdeme na to. Nezapomeňte na odběr a zvoneček, aby vám nevznikl žádný další video. Nezapomeňte na like, aby vám nevznikl... Ale pokud se vám tohle video líbí, jo, a my jdeme na to. Tady Lisa a Sáka jdou za Lindou do Charleheimu. A mě se tam nechce... Já tam nechci jet se pravátka. Já si utratím své penízky, kolik mám. No, já budu muset utratit vlastně kentilinku. Ach jo. Čas pro video. Jen pro video, čas pro video, jo? Jenom pro video. Ne! Ice Gate ne. Tak si Charleheim. No už jsem se lekla, ty vole, že... Fuj. A teď si mi na to tady jde... Jo, já bych měla stlumit ty zvuky, že jo? No, mohla bys. No tak až se přepravu. Až se přepravím. Sounds... Stlumíme to na půlku, tak. Teď už byste mě měli slyšet líp. Cassidy je na soudu fan, takže... My se tady vrhneme k Lindě do baráčku. A jo. Zdar, meteore. Furt jsi tak hladovej? Furt jsi tak pažravej? Jako vždycky, co? Tak na, tady si povídej, co stáčaj nemá, já musím za Lindou, čau. Tak. Vítejte opět v krásném Lindině pokojíčku. Úžasný, nádherný. Překrásný prostě a my jdeme na to. Zdar, Lindo. Jo. Just you know about her destiny and her of Soraya's, I wonder how much her expertise is still. Jo, dobře, jdeme na ano. Next, no prostě jdeme zjistit další část Catherine vzpomínky. A tentokrát to bude v Eponě. Takže Avalon a Evergrey pocházejí z Kresce. Co je? Prosím. Both come from Crescent Village. A počkej, co to znamená? Jakože pocházejí z Crescent Village, I guess asi. A je hrozně zvědavá, jaký faktor je tady Crescent Village zavádí. Do Catherininy vzpomínek. Aha. Jasně, Evergrey byl jasně prostě vyhnán a prostě nesměl se vrátit a blá, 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 to nepotřebujeme, teď musíme zjistit něco nového o Catherininy vzpomínkách. Vole, když to trvá tak dlouho, to je hrozný. Tak, první je tu. Vypadá to, že Evergrey dává Catherine lekci v soulridingu. Já
jasně cítí tu Aiden's Light a že je hrozně mocná. Catherine. OK. Catherine je mocná, počkat, tak počkat moment, ještě toho, ještě moment. Jde to vyfotit, ne. To nejde vyfotit, já jsem to chtěla vyfotit v černobílém filtru, tak nic, já to pokračuji. Jasně, něco, že říkáňa o nějakých moci toho magického kruhu, či co, já nevím. Já nevím, když tak si to přečtěte a přeložte sami, já to neumím. Jo, vlastně. A kde je ten další? A jim slepoň, no, mami. Počkej chvilku. Jo, moment. Já počkej, tady nemůžu, protože to bych pokazila tu... Wait a second, kde je ta poslední? Já jsem slepá? Nebo blbá? No, možná, protože já nevidím tu poslední vzpomínku. Ale kde je Ilvané tady u vody, já jsem fakt slepá. Aha. Avalon kouká na Catherine. Jasně, prostě dává na ní pozor nebo něco takového. Jo, on ji asi miluje nebo co? Ona to necítí stejně, chudák Avalon. OK. Takže Avalon se nám zamiloval do Catherine. Zajímavý. Velmi zajímavý. OK. Tak to jsem nečekala, že tohle zjistíme, ale OK. No, každopádně jsme zpátky a... Jo, zjistili jsme všechno, co si můžeme o téhletý vzpomínce a je čas vrátit se do Jarlheimu. Ježíš, tenhle pak je hrozný. Proč to je takhle? Dobře. Aha. Jasně, prostě byl důležitý v Catherininém tréninku. Aha, něco o Destroy Diary, no co? Ne, já tu mám další quest, jo. Takže získali jsme všechny fragmenty, co jsme mohli teďkon. A jo, jasně. Dark chapter, to se bojím. Jasně, prostě jdeme sbírat další vzpomínky. To je nějaká temná chapter. Jo, je čas dokončit knihu Restoration. What the fuck to to je? Dobře. Jasně, prostě musíme najít další ty a spravit Catherine ten. Jo, I can open the power of monster normally. Jasně, to chápeme, prostě pozbíráme ti vzpomínky a ty nám je ukáže díky tým svým Moon Circle, nebo co to je. Jasně. No, sláva. Takže další je kde? North Harvest County se kde? OK, North Harvest County a Silver Glade. North Harvest County. Počkej, North Harvest County, Silver Glade, South Harvest County, ale co je to North Harvest County, si vole? Co to je? Nevím. Co mi když tak napíšte do komentářů, kdo tohle hraje, já pak nevím, co to je North Harvest County. No to je jedno, každopádně, já to taky za chvilu.
já to tady jenom končím. Každopádně tohle bude všechno pro dnešní video, nezapomeňte na odběr zvoneček, nezapomeňte na like, pokud se vám tohle video líbilo. A já musím pádit, protože málo času musím prostě pádit, čau.